Ahoj. Tak dneska si dám hru Chaos Engine na Amigu. Není to AGA verze, je to ta původní hra. A je to jedna z nejpopulárnějších her, kterou jsem ale nikdy pořádně nehrál. Vždycky jsem to maximálně spustil, zahrál si první level, nebo já nevím, jak daleko jsem se dostal, asi moc ne. A tím jsem skončil. Nikdy mě to nějak extra nezajímalo, nebavilo. Nevím proč. Tak to teďka zkusím napravit a zahraju si to trošku víc. I na začátku si můžu vybrat jednoho hrdinu. A já si tam vyberu i druhýho hrdinu. A ten bohužel chodí se mnou. Já bych to nejradši hrál úplně sám, jenže ono to jde hrát buď pro dva na jednou, anebo pro jednoho. Ale ten druhý je ovládaný počítačem. No a já koukám, že já mám nějakých 6000 korun a 2700, tady mají různou cenu ty lidi, takže oni jsou různě dobrý. Tenhle stojí 3000. Tyhle ty dva stojí 3000, tak ty byl asi nějak extra dobrý. Tenhle má brokovnici, to bude a bazuku, a to bude asi pomalu střílet. A nějakou speciální věc, tohle je dynamit a tohle je nějaká zápalná flaška. Tohle je úplně nějaký šílený. A tamhle ještě nahoře mě zajímá životnost. Ta ruka nevím co je, ale hlavně životnost mě zajímá. Tenhle ten poslední má nějakou omezenou, ta černá část, za to se to určitě nedá vylepšit. Já bych potřeboval co nejvíc životnosti. Já nevím, jestli se k tomu vůbec dostanu. Já bych si chtěl koupit tady ty nejdražší, jenže ty budou asi střílet dost pomalu. Že bych zkusil brokádu. Tohle je úplně nějaký divný, já zkusím. A tak já zkusím bazooku. Ten dynamit vím, co dělá, to vybouchne všechno na obrazovce a to stejně nebudu mít, ale počkat, ještě mě zajímá, proč tamhle to dole, ta hlava je úplně, nemá ten ukazatel, jsou jenom tři ukazatele a ten čtvrtý, nevím, no to je jedno, tak já si vemu tohleto, no, vidím, tak teď musím vzít toho druhého hráče, jo, to je mu úplně jedno, abych nejradši, nevím jestli jde, aby umřel a už tam nebyl, snad jo. Tak aby stál co nejmíň a pochybuju, že mi bude pomáhat. Tenhle má asi nějakou mapu. Nevím, jestli mi to pomůže. Tak, exit. A jdeme na to. Level 1. Takže já jsem tady ten s tím dělem. No co, já rychle to střílí. No, nebo ne rychle. Ale on mi pomohl. Nakonec ještě z něj bude kámoš. Ale on mi to vyžírá. Já nechci, aby mi vyžíral body ani prachy hlavně. Aby mi nevyžíral, a to asi neovlivním. Tohle jsou asi peníze. Já jsem si nejdřív myslel, že je taková nevýhoda, že já když střílím, tak nemůžu chodit. A když jdu a střílím, tak se mě to zastavuje. Což je taky trošku divný, ale na druhou stranu je zase dobrý, že můžu stát. A střílet kam chci, aniž bych se pohnul. Takže ona je to taková výhoda i nevýhoda. Oboje najednou. Prachy! Neber mě! Doufám, že jsou to prachy, tohle taky peníz. Nemá nějaký skóre a tady prachy ani asi vidět nejsou. No nic. Já když jsem ten bazukáč, tak mám, předpokládám, silný střely. Že rychle umřou. To je aspoň výhoda. Ježiši. Budu sbírat, co se dá. A taky bych jsem... Tohle, když seberu. Já jsem ten první, ne? Čekat, seberu tohle, oni umřou, to si ještě pamatuju. A mě to... Jo, my máme společný kredity asi. No jo, když já jsem to kupoval z jedněch. Ty naše životy. Aha, tak to mi nevadí, že mi to bude krást. To je dobrý. Byly nějaký brouci. Takže, ať si krade, co chce. Mám nějakou dynamit? Nemám žádný dynamit. Musím někde sebrat teprv. Ježišmarja, on tam vylez další, já už myslel, že nepoleze. A to nejde zničit, tady ten jeho líheň. Asi nejde. Počkej, to už je nějaký zarostlý, ne? Nebo to bylo i předtím? Tohle to by mělo přivolat druhýho hráče, když je mrtvej.
Mi to dali tak do cesty, aby když on umře. Ale zatím mi tam úplně tolik nevadí. Myslel jsem si, že mi bude vadit víc teda. Čiže když on umře, tak já ho tím přivolám. Tohle mu radši všechno vyžeru. A už mám dva dynamity. Mě ještě netrefili a sakra. Přišli posily. Co je? Ježiši Maria. No tak teď... Protože ta speciální zbraň, ten dynamit, co mám, se hází tím, že dlouho držím. No takže já teďka nemůžu dělat to, co jsem dělal na začátku, že stojím a držím a střílím, protože to hodí dynamit, no. Tak to je horší teda, teď mi to zkazilo úplně všechnu strategii. Jsem měl strategii, že furt jenom držím a střílím kam chci, tak to musím trošku pozměnit. Tady je další dynamit. Jo, aha, ten nejde sebrat. Ten, když se sebere, tak se použije. Tohle se líhnou. Ježiš, máš jít ke mně a nechat se zabít, a ne? Střílet takhle shaderem. Jo, a tady už by měl být konec. Já nemůžu si ještě někam zajít. Nějaký tajný chodbičky, něco tam najít třeba tady, to je takový příhodný zrovna. Nemůžu. Musím jít prostě do exitu. Takže ke mně to pošle teď. Teď jsem ve druhým, nebo... Jo, teď tady máme nějaký staty. Level... Party. Tady máme všechno stejný, protože je první level. Až na ten poslední, to nevím, co je. Procenta 97, jo, jsem něco minul. Cože? No a tamhle, co jsme pozbírali, to mě taky nezajímá, takže tady mě nezajímá nic, to je jen takový info. Level 2, jo, první svět level 2. Tak, mám furt jeden dynamit, ten si budu teda šetřit. Jau, poprvé mě trefili. Sakra. No, ten spolubojovník občas i něco dělá. A hlavně já ovládám obraz. Takže je to v pohodě docela. Já vím, že mi to vždycky přišlo divný. A vadilo mi to, že on se tam motá. Já chci hrát sám. Koukám, že... Úplně tak špatný to zase třeba nebude. On dokonce sbírá tyhle ty věci, což jsou buď prachy, anebo skóre. Takže zatím docela pomáhá. Uvidíme, jak to bude dál. Jo, tady se odevře. To nemůžu vyzkoumat. On je to zarostlý. Ještě by se to odevřelo, abych viděl, že i ty zarostlý věci se odvírají. On se to neodevře. A když se budou klíče, jak se někde něco postaví. Teď se postavil most. Jo, tady zase lákadlo. Žáby jsou zákeřní. Sakra, zabijí. Tady tu střílnu musím taky sejmout. Tady jsem někde něco viděl. Nebo ne, jsem to zdálo. Jakže se tam spavli? Když se tady spavnou jen tak z ničeho. Jo. Ještě tady prozkoumám. Žáby nemám rád. Nic skáčou. No, ale tady jste v pasti, nemůžete mimo schody nikam jít. Flaštička? On mi to vyžral. Já myslel, že flašku nechá na pokoji. To byla určitě životnost. Budu mu to muset krást dřív. Tak už mi trošku začíná vadit. Když hraju, všechno si chci bagrovat pro sebe. Nejhorší je, jestli já si zvyknu na to, že on je tam se mnou. Bude mi to vyhovovat. On potom umře a už tam nebude. Rychle to vyžeru radši, nebo ještě tohle jsem zrovna žrát nemusel. Já musím ještě sejmout tři ty vysílače. Tamhle dole v prostředku to mám napsaný. Takový odvážnej, on si tam klidně leze a ani ho nezranili, zatímco já už mám ubráno. Rodírna žab. Už je po ní. Žába se nemohla naštelovat. Ježišmarja. Zabíjí. A vedejí. Má nějaký neúčinný střely nebo co? Fuj, fuj, fuj. Žábo blbá. Tohle si vemu. Tak. Odemklo se to sem. Já jsem nestihl. Tyjo, mám polovinu životnosti. Tady to ubejvá nějak rychle. Mě teprve snad po druhý trefili. A proč se mi to odemklo sem, abych šel zpátky, jo? Mám jít někam zpátky. Já to nechci. To ještě prošmejdím.
Tady to určitě nikam nevede, já jsem tady sebral jenom klíče. Nelezou odsaď. Odsaď lezou. To jako polezete jak dlouho? Už nepolezou, už to zarostlo. Hele, ňam, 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 ňam. Životnost mám, dobrý. Nevím, co mi dalo, asi taková ta divná věc. Takže teď můžu jít zpátky. Teď se mi spavne na hlavě nějaká žába, určitě. Ty výbuchy jsou pěkný, pěkně animovaný a pěkně vypadají. No, já teďka nevím, kam mám jít. Bych řekl, že někam nahoru. Ale nevím to úplně jistě, tohle bych tady měl zarůst. Tak. To není dobrý, není dobrý, ale tady jsme nebyli. Wow. Tak tohle byl... Tohle může mít někdo taky jako speciální zbraň. Místo dynamitu. Já už mám 4 dynamity. Nevím, kudy. Tady jsem určitě nebyl. A jsou tam klíče? Tak. A teďka půjdu spodem. Asi. Já mám takový dojem, že tady už jsem byl. Tak to nevím, jestli jsem tady byl, ale rozhodně to nikam nevede. Ale ty, proč ten kámoš nemůže nějak použít tu mapu? Použij mapu. Jestli je to mapa teda, abych řekl, jo. A, tady jsem nebyl. Stačí jedna rána tady do toho, jo. No jo, já jsem silnej. Ještě, že to na mě nedolítne. To vyčistil. Ne, tamhle pití. Kolik mám? Já mám plno, a tak to nezjistím. On má méně než polovinu, tak chci, aby si to vzal a viděl bych, jestli mu to doplní. Vem si to. Doplnilo. Dobrý. Takže flaška, nebo tady flaška. Mi ubere půlku, žába blbá. Plechovka s pitím. Doplňuje životnost. Sakra, oni jsou nějaký výdržnější, nebo já nevím, co se to tady děje. Jam, dobrý. Ta hranatá flaška nevím, co dělá ještě. Zabij ho. Zabij ho. Co děláš? Nezabíjej se. Je, vodopád. Můžu střílet nahoru? Nemůžu. Další žaby kůch. Jo, ono to někam vede. Oni lezou ze zdi. Mám jít nahoru. Tamhle bažina? Já můžu do bažiny, jo. Nemůžu, no, proto. Takže já musím nahoru. Chudák, to schytal. Ještě to schytá jednou a je po něm. Mám takový dojem, že... To bude brzo. To pořádně pročistím. No, co nevěřím, že už se to tam nebude objevovat. Takže, jo, oni tady nejsou schody. To musím ještě někam. Tohle to asi vzít. Ale tady vede cesta nějak takhle okolo a nic tam není. Tam se někdo objevil. Zase vylez ze zdí, že jo. Tyjo, co to je? Taky rychlej. No, teďka už tam můžu. Exit. Dobrý. Takže... Zajímá mě tady něco? Asi mě tady nic nezajímá. Loading, jo. Shop. Takže já si můžu něco koupit. Jsem to já, že jo? Jak to poznám, že jsem to já? Jsem s tou pěšinkou uprostřed. S dynamitama. Takže, extra life. A kolik mám peněz? 800 jenom, jo. Mohl bych si koupit život. Já myslím, že to ještě přežiju. To si radši koupím životnost. Skill, no to nevím, k čemu je. Za 3 kila. To je ruka. Tamhle to nahoře, což mám skoro úplně na nule.
ale já si musím koupit životnost, teď do mě dvakrát střely a jsem mrtvej. Takže životnost si koupím, ale ještě se podívám, tohle je rychlost. Rychlost mám vysokou. Vypadá, že nepotřebuju. A tady tu hlavu, to tam nemá ten chytrost, jo, nějaká. Nebo moudrost, nebo co to je. K čemu bych potřeboval moudrost? Zamířím a střílím. No a já si každopádně koupím tady ty, kolik to si, jenom 75, no tak to je dobrý. Takže si nakoupím, raz, dva, můžu ještě víc. Já chci víc, do modrýho. Aha, nemůžu. Tak doufám, že příště, až budu v nějakém shopu, takže budu moct. No tak to je čára přes rozpočet, to si musím koupit ještě něco jiného. Takže skill, to nevím. Hele, kolik stojí tohleto? Winsdom, to je taky málo. Si koupím jednu hlavu. No maximum má. Tak proto je to zabedněný. A tam měli všechny postavy maximum přece. Na začátku. No nevím, dobře. Takže nemůžu, rychlost nepotřebuji. Skill a tohleto extra life. 500. Já si koupím asi skill, no. Nevím, k čemu mi to bude. A co tamhle ta pistolka role? Jo, počká, tady se ještě nějak skládá nějaká zbraň, mám pocit. Nebo ne? No tamhle dole mám pistolku a u toho je taková modrá čárka. Tohle je asi co? Speciální power? To je asi ten dynamit. Tady to. A co s tím? Vyber speciálku, já taky vyberu. Že bych si mohl tady koupit jinou, jo. Já jsem něco utratil. Ne, to. Jo, tamhle mi to ukazuje nějakou cenu. Už ne? Jsem to provedl. Tohle jsem si označil, mám 370 korun. A teď jsem to dal sem. Nevím, něco jsem dělal. Bych řekl, že spíš... Nevím. Takže mám 300. Jo, hele, tady... Weapon Power Up. To bude asi ta modráta. To stojí 200 pade. Že budu mít silnější střely, já mám dost silný. Ale zkusím to, abych viděl, jestli to modrý se zvýší. Jo, zvýšilo se. Takže jsem mám asi účinnější střely teďka. A hele, mně se zvýšila i maximální životnost. Že už bych si zase mohl vylepšit. 75. No jo, tak to jsem si měl a to kvůli tomu, že jsem si vylepšil zbraň, jo. Dobře, tak exit. Teďka druhý hráč, jenže ten... Jak to, že on má svoje prachy? Co to je za podvod? No, tak já mu taky koupím v životnosti teda. Napíše mi to aspoň, co je tohle? Ne, speciálka jenom. Tak životnost... Mně přijde, že mu teďka jenom doplňuju a nezvyšuju maximum. Že by se zvyšilo maximum tohle, tímhle. Už má max. Má nula, má max, jo. A on je blbej. Já mu můžu koupit chytrost. Aha, tak počítač... Bude možná chytřejší jenom, aby dělal chytřejší věci, když je ovládaný počítačem. A já, protože jsem ovládaný sám sebou, tak už mám chytrost maximální. Aha. A mně nepřipadalo úplně blbej, teda, zase. Když to porovnám s dnešníma hrama. Extra life, ne, skill, ne. Tak já mu teda zvýším chytrost, no. Třeba bude dělat nějaký chytrý věci. Cože, jak to? To je zase na maximum už. Co ještě? No tak já můžu koupit za stejně skill, 5 kilo, to je život, tady je skill. Život mu kupovat nebudu, tak. No a to by mohlo stačit, stejně už nic mu nemůžu koupit, ne? Ježišmarja.
Tak tím skillem se to asi vylepšuje. Já jsem koupil skill a teďka už zase můžu vylepšit životnost. A chytrost. Tak. No, tak. Jsem tady díl nakupoval, než jsem hrál. A teď hned umřu a můžu hrát znova. Tak. Kam pak teď? A co pak mě tady žáby, fuj? Co pak mě tady čeká? Chtělo by to... Nový nepřítel. Chtělo by to nějaký takový vyšší pohled, jo? Abych viděl trošku dál, když jdu nahoru dolů. Tak tam skoro nic nevidím. Tam hned vždycky někdo vlítne a hned mě sejme. No, ale životnosti už mám dost. Bo dost víc. Fuj, brouci. Zkusím jít tady dolů, sem určitě nikdo nejde, když je tady taková ulička. Klíče, takže jsem bych musel. Všechny tady rozsekám, oni polezou ještě jim nezarostla díra. Dobrý. To je zase tohle. Nějaký granátomečík, doufám, že nemění směr. Střílí furt stejně, dobře. Zabít ho nemůžu. Když on tam šel sám, to musím proběhnout. Prčic. Se nedá uhejbat. Ono ho to zabíjí, pojď nahoru pro boha. Chudák, skoro mrtvej. Já jsem šel asi nějakou špatnou cestou, tu jsem chodit neměl. Teď to zničím. To zničil za mě, ani jsem se nemohl pomstit. A je. A teď začíná být blbý to, že já začínám chránit toho mýho kolegu. Takže se bojím i za něj, nejenom za sebe. To je nějaký živej moc, to on taky vysypal prachy. Jsem došel někam na začátek, ne? Ne, já jsem někde jinde. Tohle bouchne. A rychle žereme, doufám, že to nezmizí. Ježiši, žáby, ty jsou nejhorší. Nesnáším žáby. Mlá. Ale tenhle má hlavu. Ten sloup měl hlavu a šel zničit. Tyhle ty asi nejdou. Aha. No to mi stejně nepomohlo. Já budu muset jít stejně tamhle. Ale tady bude nějaký žraní. A dokonce klíč, takže se sem musí. Já mu to nechám vyžrat, ať si doplní. No už, čo, normálně bych to sežral já. A už hraju i jako pro něj, takže se okrádám a umřu a bude konec. Ani nevím, jestli jsou tady nějaký bossové. Doufám, že ne a bojím se, že jo. Fuj. No nemůžu zničit, dobrý, co je tohle? Tohle? No koukám, jestli mi to přidá životnost, ale ke mně přijde brouk. Prdla, jestli mi to přidalo. Akorát jsem kvůli tomu... Ale tam něco je. A tam je klíč, tam budu muset. A lékárna velká. Akorát jsem kvůli tomu přišel o to. O život. No nevím, k čemu to je, sakra. Ono to něco řekne, že já to neslyším. Tak. Hele, tam je ještě další. Já si to vemu. Tady budu poslouchat. Special? Něco special. A já už mám maximum dynamitu. Počkat, abych to mohl využít takhle, ten dynamit. Tak. A jich mám ještě furt víc, než maximum. No tak to sežeru, když to jde i přes tu stupnici. No, kolega má hromadu map. Možná to můžu nějak použít já místo něj, jako za něj, že chci použít mapu, sakra, odkud se tady vzal, co to je? On mi nedělejte tohle. A počkáte, já jdu nějak blbě, já chci tam k té lékárničce. Ještě to nezarostlo, já to vidím. Není jich tam doufám nekonečno. Možná musím k tomu, aby to zarostlo. Životnosti. Ty blbče. Musím se lek, že mi to všechno vyžere. Foj, musel jsem tam lítnout. No mi snad nestřílej. Asi teda nestěžuju, mě přátelé, ty ještěři. Zase tohle, ten byl rychlej. Tak, tady je něco, nějaký obětní místo, do toho bych si nerad stoupal, ale já si tam stoupnu. No, takže tenhle musím se otevřít určitě tím zlatým klíčem, kde byla ta
tajnic, kde byla ta lékárnička zlatá. Klíče. Vypadá jako... Bych tam... Já to nechci minout. Žába. Zákeřná žába. On střílí! Já nepotřeboval, aby mi to rovnou ukazoval. Tak tohle nikam nevede. Dobře. Ještě jeden vysíláč, hele. Tady mě to zase nalákalo. Prachama. To je zajímavý. Normálně bych šel zpátky, ale oni tam naschvál ukázali prachy. Tam nejdu. A nebo tam jdu. Abych si je šel sebrat a šel teda tudy. A nebloudil tady. A mě tam nechoď. A já můžu zabít takhle z dálky hezky. Jak se tady na to proboha dostanu, i tam nevedou schody. No, už je to dole? Je to možný? Počkat, ale já jsem nešel ještě tam dole. Byla věc! Ještě musím jít dolů, i kdyby tady byl exit. A nemůžu nechat jen tak. Tady už jsem asi byl, ne? Ne, asi ne. On se střelil ty žáby, to vypadalo jako, že ho to zabilo. Přitom má furt dost životnosti. On mi vlez na hlavu, ty vado, a ubere mi polovinu. A to je nějaký velký level. On to hází bombičky dolů, no, tak to je hezký. Když za mnou půjde, tak ho to akorát sejme. Já jsem ho nějak speciálně sejmul, takže ho to nesejme. Já jsem takhle nalez a takhle jsem ho zabil. Tady hodím dynamit, ty brouci se mi vůbec nelíbějí. Tak. Tady je rodírna, žišimara, co se to tady děje? On umřel. Hodím dynamit. Nemůžu chránit jeho i sebe. Nemám tolik očí. Kam šel? Ježiši, on zase umřel. Nebo ho to jenom sem vrátilo? Doufám, že ho jenom vrátilo. On to vede jenom sem. Tamhle zase broučí díra. Já vím, že polezete. Polezte. Oni polezou určitě, až to nebudu čekat. Ještě žába do toho. To se mi nelíbí, tyhle díry tady. Už je to tady. Už je to tady. Já radši všechno vyžeru. Toho prčic. Jsem myslel, že to je nějaký bonus. A navíc tady už jsem byl, takže... Tady jsem nebyl. No asi byl, no. No nic, takže jdu. Takže to tady furt žije. To má být. A jdu pryč. Aha. Ne, žádný. Jo, aha. Klíče. Já tady se odebřeli schody. No tak to už se v životě nevrátím tam, kam jsem se chtěl vrátit. Já se tam ale chci vrátit. Tady je konec, no. No já bych minul tu velkou lékárničku, když to mě bude stát život, já to vím, no. Ale to asi, to už je konec, když tady jsou ještě věci a tady je nějaká mříž. To by byl jiný konec, kdybych odevřel tam tu mříž určitě. Nebo bych šel do nějakého bonusu nebo něco. Je to naskriptovaný, člověk tady si sebere něco a hned na něj jdou žáby. No, ale na druhou stranu jsem to tam zase vystřílel, takže já bych se teoreticky mohl vrátit docela bezpečně, pokud najdu cestu kudy. Takže já to zkusím. I když už vůbec nevím, kde to bylo. Tak já to asi neskusím. On už mě to tam nepustí. A nebo nevím, kudy jsem to teda šel. Že tady dole to není. Tady byl klíč. No, tudy se tam jít nedá.
Já jsem šel takhle nějak horem, tak jsem chtěl ze zhora zabít tu díru. No nevím, oni mi to zamkli, já už nemůžu zpátky. Ne, já jsem si chtěl vzít tu hezkou lékárničku. Zlatou. Tak já musím sem, no. A to druhý je tady zamčený. No a tady jsou ještě nějaký bonusy. No. A to spíš tady, tudy bych přišel, ten klíč bych sebral, ono by se to odevřelo, abych šel sem. No tak příště. Takže teďka to zalomím semhle. Level complete. Už bude druhý svět. Exit. Level 4. Furt. Ježiš, brouci. Doufám, že mi neskočí na hlavu, že jsou nahoře. No, protože jo, skočí mi na hlavu tady ještěři. Už střílej nějak rychlejš. Já to asi vyřeším s nima takhle. Tak. Doufám, že tady nebude boss, protože vypadá to docela jako těžká hra. Dvakrát mě trefí žába, je po mně. A kdyby tam byl nějaký boss, tak to bude mnohem horší. To asi proběhnu, nebo mám vyhodit dynamit. Protože možná budu kvůli něčemu utíkat, já hodím dynamit, mám jich hodně. Ježišmarja, kolik jich tady je. Hodím dynamit. Normálně bych to profrčel, ale... Podívám se ještě, co je nad tím. Já! Poklady! To chci! A zase zlatá lékárnička, jestli to je lékárnička. Tentokrát jdu za ní. To jsem došel daleko. A tamhle něco je. To je asi nějaká zbraň. Ne, tak tady neskládám zbraň. A co to je? Nevím, co to je. Takový nějaký voko z hlavní. Jo, takže já když zničím ten vysílač, tak oni se někde můžou objevit brouci nebo něco. Něco se může někde nějak přeskládat. Jo, teďka můžu jít tamhle. Ale já jsem tady s tím ještě neskončil. Ještě se podívám sem, jestli se tady neobjevily schody, ne. Tady dole je taky voko. No, tady není nic. No počkat, jak se mám dostat sem, když to je úplně ohraničený. A nic. Tady by se mohly objevit schody, když něco udělám. Sakra. Já ty lékárny nedostanu prostě. Lidá se. To jsem nebyl. Jak to? Co to? Tady se mi mění svět pod rukama, tady jsem začínal. No, takže jediný, kam můžu, je sem. Tady zmizel ten sloup totiž. Ještě je tam po něm díra. No tak pojď, vylez. Já tam nejdu. Tam to stejně nikam nevede. Mi chce skočit dozad. A nemám tam líst já. To je taková jako brána. No jo. Já jsem někam prolez. A je tady brouk. No mi to vyžírá. Doufám, že máme ty prachy aspoň na půl. A ne, že každý, kdo si co se bere. Jinak bych musel... To je určitě život. No jo. To byl nějaký bonus tohle. A tady je východ. Ale já jsem chtěl pro tu lékárnu. Teď už to bude zarostlý, že jo. A už je to zarostlý. A tamhle nahoru chci taky. Já chci všude jít. Ne. Takový zrady. To nemůžete dělat. A ještě střílej takhle rychlejš. Střílejte si vždycky pomalu jako v prvním. Co se to tady děje? Ty ještěre jeden. To něco bylo. To chci. Já jsem nějak super rychlej. A nevím, jestli, co to je. A možná jsme i nesmrtelný, no tak už ne, no. Tak to nebylo moc na dlouho. Co tam blbne? A musím koupit mozek příště zase. Tady jsou schody nahoru, to je sice hezký. Aha, sem, tak to si ještě vemu. Se tady zase něco objeví určitě někde. Já to věděl, ale nevěděl jsem si.
musím vrátit. Teď se chci podívat doprava. Ten byl rychlej. On ještě je. To jsou dvě kulky, je po mně. To je dobrý teda. Takže život v háji, který jsem si tady sebral. Já vím, že jdu zpátky, ale mě to tady pořád nedá. Protože se tady někde určitě něco odevře... Už mě tady zavřeli. Už nemůžu dolů. Určitě se někde něco odevře. Já chci tu zlatou lékárnu. Musím opatrně, takže... Fuj, jsem se leký jeho, že den nepřítel. Támhle je zase to voko. Voko z hlavní. To si vemu. Nevím. Nevím, co to bylo, ale líbí se mi to. To je ještě vejší, nebo co, že? Nemůžu se střelit, nebo co? Já ho chci sejmout. Nemůžu. Odsaď. Bych možná mohl, ale to už nevidím, kam střílim. Takže, teď jsem dostal něco někde vodem k spavnování nějakých ještěrů. Takže musím zase opatrně, nemůžu tady lítat jako blázen. Mám plno dynamitu, nevím, co s nima. Možná, kdybych si příště vzal toho s těma mapama, tamhle toho, že on má zase slabý střely, mi přijde. Já se mi možná zdá, možná je má slabší jenom proto, že je to ten počítač. Abych hodil normálně bombu. Huj. Tak jsem mohl rovnou tohle sebrat. Ale ono to trvá, než tu bombu hodím. To je ta nevýhoda. Ale tady ji hodím. Tak. To by bylo úplně jasný, že jich tady bude víc. Když půjdeme prostředkem. Radši to zničím. Mám jich dost, tak co? Tady to chci. To se má teď odevřít. Ne jo. Já vím, že se to odevře. Teďka člověk si už řekl, že už to nepůjde. Tohle se rozhodně někdy má odevřít. To je naprosto jasný. Já to radši zničím. To už do mě stačí asi jedna rána. Já potřebuji shop rychle. Takhle trapně plejtva dynamity, no. To je úplně trapný, ale aspoň žiju. Co to tamhle za bobek? Nějaká šachová figurka. Já ji chci. Tak, šachová figurka, pojď sem. Ježišimara, to nebylo dobrý. Já myslel, že dostanu bonus, a ne, že se tady objeví střílny všude. Ale zvládl jsem to dobře. To se musím pochválit, tamhle mám jít dolů, to je mi jasný. A já se tady pozbírám prachy. A ještě se podívám, jestli se neodevřela ta zeď. No neodevřela, sakra. Běhám, jak kdyby mi nic nehrozilo. Já to nemůžu trefit. Ale je tady hodně nepřátel, takže to vyřešíme takto. Tady byl ještě, já o tom moc dobře vím. Kde je? Už je mrtvej. Tak. No, tamhle ty věcičky sakra všechny chci, kdy se odebře ta zeď. No, co tady s tím? Jo, to jde. Jsem z něčeho zeď. Ale do tamtý jsem taky zkoušel trošku střílet, ne? Jestli jsem jí měl rozsekat. No konec. No tak já se tam ještě jednou podívám. Doufám, že na nic nenarazím, protože mě to jinak zabije. Tak ještě jednou tady budu zdržovat. Nevím, jestli se šlo tudy, myslím, že jo. Protože už jsem tady prošel, co jsem mohl. Neříkám, že všechno. No, tak to asi nepůjde, no. Tak nevím, jak na to. Musel bych asi někam a sebrat něco, co to odevře.
Ale nevím kde a kam a kudy a proč. Tak to zalobím tady do shopu, koupím si životnost a bude. Tak. To vypadá, že bude další svět. Měly by být, myslím, 4 vlastně. Nebo 4 světy. 4 levely na svět. Uvidíme. Obchůdek, takže já jdu kupovat 700, to je ale možná. Takže já chci zase tu životnost. To já mám jako jí vylepšenou na to zelený a můžu ji vylepšit na to žlutý. To ale nereprezentuje ten ukazatel životnosti, protože já mám skoro půlku. Normálně mám skoro půlku životnosti z toho ukazatele. A tady je to zase nějaký... nevím, no. Rychlost nechci. Takže životnost. 75. A kolik stojí život nechci? Skill. Uvidíme. Tak. A rychlost nechci, tohle nepotřebuju, chytrost. Weapon. Silnější zbraň, to by se mi hodilo. I když já ji mám silnou dost. Ale když si koupím skill, tak se podle mě zvýší ty věci, co můžu vylepšit. Takže já to zkusím, abych to věděl. Jo. Takže na tohle to je. To ve hře asi nemá žádný význam, jenom mi to tady zvýší tohleto. No a takže já si už mám jenom na vylepšení životnosti. A to mám skoro do půlky. A v reálu ve hře to budu mít snad 3/4, ne, doufám. No a co tenhle? Já mu dám zase chytrost asi. Já mu chytrost nedám, protože... Tady je to vokoc hlavní. Že by si to mohl koupit třeba? Že tady je nějak víc slotů? Vyber speciálku, mám 770. Když to budu držet, to je taky nic. Možná u něj to nejde. Co tady ta šipka? Speciál? Jo, síla té speciálky asi. Ne, on ji stejně nepoužívá. Já mu dám, nedám mu chytrost, má ji na maximum, takže já mu musím dát skill. Za 3 kila. On má maximální skill, jo, co to je? Aha, on nemůže vylepšit skill. To je zajímavý. Tak já mu dám životnost teda. A teď může vylepšit skill, aha. Teď už může i chytrost. Já mu dám nějakou chytrost a pak mu dám ještě životnost, no. A je to. A co je tohle? Nějaký mini. Neodháněč monster. Aha, zajímavý. Škoda, že to nepoužívá. I když, hele, svět 2, no jo. Ježíš, bludiště. No tak to dopadne. Ale jak to bude vypadat? Jsem zvědavý. Já snad jiný prostředí neznám, než to z těch prvních levelů. Co je tamhle to za golema? Vypadal nebezpečně, jenom velký. Mě zajímá, jestli se nějak... Čekaj, mizerník. Já si můžu vyměnit jeho speciálku a použít mizerníkem. To nemá dveře. No, tak ty... No jo. To je sice hezký, ale má taky omezený počet použití. Všechno zničit, všechny zabít. No, tady určitě mají vyjít nějaký salónový dveře, tady to, nahoře. Zase tam mají v objevě dveře. Tohle se beru, zase se budou dít věci. Podívám se, jestli se tady neděli. Děli, hele, ono to opravdu tak je.
salonové dveře. Fuj, jsem se, že tam vylezou příšery a osejmu, mám silný zbraně. Nažeru všechny prachy. On mě požral taky. Můžu pokračovat dál, nebo bych mohl jiným směrem. Mám takový žlutý střely, to jsem měl celou dobu. Co se to děje, proč se to... On tam chudák zůstal. A on se teleportne. Telefon jsem sebral. Co to mělo znamenat? Tak teď nevím. Já půjdu zase tady tím obvodem, protože tady budou ještě bonusy. Bych mohl jít určitě do středu se mám dostat. Jau? No mám půlku životnosti z toho ukazatele. Tak já nevím, jak to funguje. Au. Taky jsi to schytal, co? To na to bude nakonec správná cesta, tohleto. Se mi moc nelíbí. Fuj, to jsem se lekal, už myslel, že jsou to nepřátelé. Možná kdybych sebral ty druhý klíče, nebo co jsem to vlastně sebral, už ani nevím. Tak by to byly. Se mi moc nelíbí, že oni se objevují takhle z ničeho nic někde, kde se jim zachce. Co to je tady za tu ropu? Au. Ještě mi to zežere. No, to jsem mu dal asi moc velkou chytrost. Co to tamhle bylo nahoře? Ok, sloup zase. Ty jsi nahoře. To vemu tady horem nejdřív, tam by totiž nikdo nešel. Jsem na umření. Skoro. No, radši zabiju takhle. Ona to šláp. Hele, telefon. Hele, mapa. Tak teď jsme v prostředku, jo. Nebo co? Jo, tamhle jsou ty sloupy, ty žlutý. Je, co to je? To je zas něco jak ta figurka určitě. Jak je to zlatý, tak mě to vyklepne. Já jsem to rozbil. No, teď, jak se tam dostat? A tady spodem by to mělo jít? Nemělo. A když budu sledovat, nebude. A když půjdu tudy, by to možná mohlo se tam dostat. Když bych šel doprava, jsem šel totiž doleva odsaď. A když bych šel doprava... Hele, telefon. A tady, jo, dostanu se tam. Tady, to je naprasklá zeď. A nejde zničit. To je podvod. Jau. No, tak jedna kulka je po mně. Kor, co se stane teď? To byla pomoc. Ha. Ježiši Maria, on mi to zebral. Nevím, co to bylo. Ale třeba to byla životnost. Já mu to musím rychle brát. Já se vždycky na to koukám. Chci si to užít, co to je hezký, že si to sežeru. A on to vlítne a chrapst. Co je tohleto? Ty šutry jsou tady nějak srovnaný divně. To se mi moc nelíbí. Je po něm? Není. Já potřebuji nutně tamhle tu lékárnu. Jak se tam dostanu? Odevři. Prčic. Ani nevypadá, že by se tam objevily schody. Proč jsou tyhle ty sloupy takhle? No jo, jsem věděl. Já to věděl, že tam nemám stát. Ale už jsem nestihl zareagovat. Mě objevili tady nahoře. A tady jsem byl nebo nebyl? Nebyl. To je nějaký Superman. Štít asi. Jsem se moc sežral a nevím, jestli mi to ubralo, jestli jsem měl ubránu už předtím, nebo jestli mi pomohl ten štít. Sakra. Já už jsem skoro zase mrtvej. Chvilka nepozornosti.
A já jsem nedošel tam, kam jsem chtěl dojít, ne. Protože já jsem umřel, tak mě to hodilo sem nahoru. Já jsem chtěl jít jinam. Já jsem vás moc dobře viděl, ty dva. Ježišmarja, oni lezou furt. To je spawner. Dobrý. Co tady s tím parchantem? Já potřebuji lékárnu už zas. Sakra. Ale tamhle sloup. Já se netrefu. Já jsem tady zamknutý nahoře. Tohle si vyřeším dynamitem. Doufám, že se nerozletějí i takhle. Dobře. Nerozletěli. To by mi totiž moc nepomohlo. Kdyby se všechno rozletělo a zabilo mě to. Tak jsem neměl kam uhnout možná. Jsem měl běžet jenom doprava. No. Tak to jsem teda v háji, protože... Teďka už mám milimetr životnosti. Pojď nahoru, ty tupče, co tam děláš? On to přežije. Nic se mu nestalo. Dobře. Teď nevím, jestli doleva nebo doprava. Mapu nechci používat. On už stejně žádnou nemám. Já nevím. Zkusím to doleva. No, tady je velký prostranství životnost. Co to bylo? Tam něco letělo divného. Něco neviditelného. Ne, už tam nechci. A furt tam lezu. Ještě navíc se tady tudy nedá jít nikam. Spíš tam tudy se má jít sem. No, úplně zbytečně jsem umřel. Stejně musím sem. Nakonec musím stejně nahoru. Tady se zase objeví díry ve dveřích, že jo? To je mi naprosto jasný. Už to začínám chápat, tuhle hru. Ajeje. Tak to mi moc nevyšlo, no. Tak už jsem zase mrtvej. Doufám, že ta jednička, ta určitě znamená, že už je konec hry. Takže další svět neuvidím. Ten jsem tam šel zase zbytečně. Jsem mohl jít rovnou nahoru a tamhle jsou, já je vidím. Já vás zabiju, nebudu riskovat, že mi to hodíte rovnou na šišku. Tak. Tamhle jsou lékárny. Nebo teda ty chlasty. Vylez. Ale vylez. On neleze. Vyleze, až nebudu chtít, aby les. Nestřílej do toho, ty blbče. Šmara, fuj, tady byl. Ne, ty. Šmaria, on to rozstřeluje. Mě chce zabít. A to přežil. Jsem chtěl hodit dynamit a on mě nenechal. No jak já se dostanu tady pro ty věci, sakra? To potřebuju. Já se tam nedostanu. To by mě zachránilo. Prčic. Co když to tam rozstřílí, ono je to tam takový trošku naprasklý tady. Tady vypadá jako, že by se měly objevit schody. Tady. Někdo ví kdy. Tak musím jít dál, no. Tak tady mi něco přistane na šišce. Já to věděl. No, ale ještě mám jeden život, no. Dobrý, tak jednička znamená ještě jeden život. No, tak tohle je horší teda. Poslední život. Protože tady není, když už si na něj teďka brousím zuby. Ale, konec. A teď teprve můžu jít nahoru. Tak to tady ještě prolezu. Mám dojem, že do novýho levelu. Co je tohleto za polo dveře? Tamhle něco je, klíče. Že do novýho levelu dají vždycky plnou životnost, takže kdyby mě tady něco trošku přismahlo, tak bych to mohl přežít. A nějak se ještě musí měnit. Ježišmar. Já mám dvojitý střely. Aha, tak to mi zvyšuje asi to. Účinnost zbraně. To voko s tím za hlavní.
No, já bych potřeboval ještě... Nepotřeboval vlastně pro ty životnosti už. Tak jdu dál. Level complete. No, tak to bylo drsný teďka teda. Všechny životy v háji. Tak pasti. A je. Ještě lepší. Další level už ne, teda svět už neuvidíme. No. A mám to furt? Já to mám furt? Tak to jsem si měl furt vylepšovat tu zbraň. Já nevěděl, že i takhle viditelně, jako do šířky. Já myslel, že to je jenom víc účinný. Co to je tohle? To je nějaký šutry s větrem nebo co? Co to je? Ještě to odpočívá vždycky, to sedne. Nadechne se to. No jo, raketky, věžičky. A já si tady takhle použiju toto. Já si to vybojuju a mi to vyžere. Jo, to jsem přesně chtěl říct, že to bude ta past, že seberu klíče nebo něco a někde se objeví kolem mě nepřátelé. Ještě to zničil. Viděl jsem koutkem v oka, jak se to tam spavní. Co to tady je na zdi za znaky? Já mám dvojitý střely, to se mi líbí. Já chci ještě trojitý a osmitý. Co mi nelíbí, že tady nic není. To je podezřelý. Pane bože! Jsem zrovna chtěl říct, že z těch komínů se určitě něco stane. Ale myslel jsem, že se tam objeví nějaký střílny a ne, že tam vylezou tady ty zlatý nějaký, co to je. Nemám to zničit. Nepolezou z toho, doufám, pořád. Rychle pryč, radši od toho. Já. No teď se beru telefon a něco se stane. Jenom se odevřela zeď. Ne, jenom se neodevřela zeď. To má ještě tři životy, to nemusím vůbec chránit. On ať chrání mě. Sakra, tam jsou nějaký dvířka, tam bych asi měl jít. No, musím tam jít. Ono to zatáčí, ale nemůže mě to trefit ze zhora. On je v jiný úrovni, doufám. Radši mi to sejmu stejně. Tak. Patrně. I neznamená, že když tady nic není, že tady nic nebude. Já to takhle vemu. No, to říkám. Já jsem se ani nebránil, já jsem chtěl utíct, co on tam bylo stejně zavřeno. No, takže já jsem... Já nevím, kdo jsem z nich, tědlech. Kolik jsem nahrál. To je jako moje skóre, jo. 11 850, to budu já. No, takže já bych mohl ale se připojit možná. Což není mým zvykem. Ale mohli bychom to vidět aspoň dál. Ale pak nebudu moc odeslat rekord z toho. Já hraju na rekord. A nebo že bych si to dal zase znova. Si to dám asi znova. Jasně. Takže já to vypínám. A já si to nedám znova, sakra. Do prčic. No, můžu to zkusit také. Jenom momentíček, já tady opíšu něco, co si neopíšu. 11 800 padé. No, to dokonce snad i půjde. A za chvíli to spustím znova. Jak dlouho jsem to hrál? Hodinu. Můj první pokus. V téhle hře. No, teda jako, když jsem to bral vážně, ne? Jenom, že jsem si zkusil chcípnout v prvním levelu a pak to vypnout. Takže hodinu jsem to hrál. Do druhého světa jsem se dostal. Ale dostat se do dalšího světa, to už bude těžší. Hlavně, že ty postavy jsou velký. Ty nepřátelé jsou taky velký, takže jim stačí dva kroky. Korse, ještě když se objevují u mě, co nejblíž. No, co nejblíž ne, oni se objeví na konci obrazu, ale udělají dva kroky a jsou u mě. Pak se mě dotknou a zabije mě to. A ještě ta životnost tak ubejvá úplně šíleně. Takže nevím, no. A to je, taky nevím, jestli si vylepšovat tu zbraň. Asi vždycky si vylepšit zbraň. Protože ona, když bude širší, tak toho trefím víc. Ona je to zbrzdí.
Minimálně, když je to hned nezabije. Takže to by bylo dobrý. No, takže já ještě musím čekat, ještě než se mi vytvoří tady rekord. Protože o to nechci přijít. Náhodou se stane, že už se tam v životě nedostanu. No ale stejně zase je blbý. Já teda nevím, co všechno ten počítačový hráč mi bere. Ale rozhodně mi bere životnosti. To je blbý. A druhá věc je, že on mi možná bere i ty upgradey na zbraně. Takže kdybych ho nalákal tak, aby umřel, což se mi no vlastně někde by se mi to mohlo povíst. Někde jak tam bombardujou ty věže, tak si stoupnou tak, aby on nemohl nikam a zůstal tam, tak bych mohl zkusit. Nechat ho zabít. Třeba bych měl potom i všechny prachy pro sebe. Protože on mi sice trošku pomáhá, ale na druhou stranu mi zase škodí tím, že mi všechno žere. Kdybych mu mohl říct, nic mi nežer. A taky můžu použít ten jeho, tu jeho speciálku, no. Že nedostatek peněz. A nevím, teda mně přišlo, že ty peníze jsme měli dohromady, ale pak se rozdělejí na půl, podle mě. Já ho prostě oddělám a budu tam sám. Akorát na to musím najít vhodné místo někde. A to nejvhodnější je právě tam, jak ty věže to bombardujou, protože kdyby tam byli nepřátelé, tak on je zastřelí. Ale když jsou tam ty věže, ještě jsou o úroveň vejš, tak on s nima nemůže nic dělat. Ha! Ďábelský plán jsem tady vymyslel. No, tak za chvíli už to bude. Teď nevím. Ježíš, já jsem dal, že jestli to má odesílat, jestli to ještě bude chvíli odesílat, ale to už je chvíle snad. Jestli se dostanu ještě dál k běda, i když já chci, aspoň do druhého, tyvado, ale to je už těžký teďka, aspoň do druhého, nebo dokončit druhý svět, to ještě 3 levely mě čekaly. Nevím, nevidím to moc růžově. Ale možná, kdybych ho zabil toho druhého, on mi to nežral, já jsem měl víc peněz, byl jsem potom víc vylepšený, tak možná, ale jako asi to, no tak jako na první pokus to nemůžu dohrát. To je jasný. Což bohužel teda vidím většinou často v let's playích. Buď si tam navolej nesmrtelnosti hned a nekonečno životů a všechno, a pak se stejně dál nedostanou. A nebo umřou v prvním, vypnou to a už to nehrajou. Protože ty hry dřív byly těžký. No tak já nevím, tak asi na první život to má dohrát do konce a pak to zahodit. Za hodinu to dohraje a dohrál jsem to, jsem dobrý. Hry tenkrát nebyly těžký a už to v životě nebude hrát. To zase není žádná výzva, to je o ničem prostě. Já tomu nerozumím. Tak už se rekord odesílám. Za chvíli to nastartuju a ještě budu muset zase přehodit monitor, protože se mi to odbírá, nevím proč. Vím vlastně proč. Nevím. No jako vím a nevím. Odbírá se mi to na jiném monitoru, na tom vlevo. Když to mám přes celou obrazovku. I když hlavní monitor mám tenhle nastavený. Tak já nevím, proč to leze tam. A navíc to nejde uložit. Takže musím vždycky do nastavení, přepnout si monitor, zobrazit to tady na svým a pokračovat. No, tak odesíláme. Já mám upload 5 megabitů, takže nic moc, ale žít se s tím dám. A teď je ještě otázka, jestli si mám vzít stejného člověka. No jo, to zase tam budu půl hodiny vybírat, koho si mám vybrat. Ale už se to odeslalo. Takže já to spouštím. Ještě se mažou všechny screeny. Jich bude pár desítek tisíc, tak já to spouštím. Už to vidíte, ale já musím tady přepnout ten monitor, takže display, monitor, OK. Tak, všechno v pořádku a vy nic nevidíte, takže to, no proto. Takže, já jsem to nestihl domyslet, co si vemu.
je otázka. Jsem si vzal tady toho s tou pěšinkou. Nevím, koho toho druhého jsem si vzal. Jo, vím, s tou mapou vlastně. Tohle. A tohle je co? To je podle mě je lékárna, že tam má to plus, ale... Moment. To je možná lékárna, jestli je to lékárna. Tak bych ji mohl využít. Vodněji. Ale já potřebuji ty dynamity. Tohle jenom hodí oheň. Ty dynamity mi hodně pomohly. Tohle to, ta bomba, to jsem tam někde sebral. Taky nějak jenom vybouchne okolo. Taky vybouchne okolo. A tohle je mapa. Tak já si vemu snad zase toho samého. Tak já si vemu samý toho stejného. Dokonce může mít hodně vylepšení zbraně, kdežto tyhle ty mají míň. Tenhle má hodně a tenhle má nejvíc vylepšení zbraně. Tak já si vemu toho samého. Tak. A druhý hráč, ten bude tentokrát s tou lékárničkou podle mě. Zajímavá zbraň. Tak. Exit. Jenže zase, když ho nechám zabít, tak tu lékárničku už mít nebudu. On stejně už mít nebude pak. Kdo ví, jestli mi to vyjde vůbec, ten ďábelský plán. Tak. Co to tady zkouší? Se bojí, ale z dálky střílí. Ne. Nebudu se o něj vůbec starat, vůbec mě nezajímá. Akorát umírám, když se ho snažím zachraňovat. Peníze vyžrat. Tohle doteďka nevím, jestli jsou peníze. Ale asi jo, když skóre mi to nepřidává. Radši to budu brát. No ne, že bych to tam chtěl zrovna nechávat. Tak. Nebude ta flaška, že jo, někde. Ohnivá tohle. Tak. Já jsem myslel, že už to bouchne. Mě to bouchlo těsně u hlavy. Ježišmarja. Jsem čekal nějaký konec a on to takhle jednoduchý a rychlý nebude. Maximálně rychlá bude moje smrt, protože teďka už se tolik nebojím jako předtím, takže to znamená často. On mě zachránil. Jako občas on tam něco dělá, takže jako užitečný určitě z části je, ale kdyby mi nebral věci. To byl můj penízek. Tak, tohle si všechno vyžeru. A upgrade zbraně. No, teď mám stříbrnou se zlatou kulkou. Mám dojem, že to tam nebylo předtím, než jsem si vzal ten upgrade. Tak pojď, tak. To zmizelo. Ježišmrjau. Tak on se přede mnou objeví spawner, jau. No tak už mám polovinu životnosti. Ten dynamit jsem si mohl vzít, ten by to všechno vyřešil. No. Tohle nevyřešil. Ten spawner. Takhle tady ze začátku, kdybych postupoval opatrně, tak je to jednoduchý. Takže kdybych si v prvním shopu víckrát vylepšil zbraň, jestli to jde, podle mě to ale asi nepůjde, to bude asi jenom jednou, nebo na to nebudu mít, tak by se možná děli věci. Tak a tady už budou žaby kuši. Zajímavý skloňování, žaby kuch bez žaby kucha. Dva žaby kuši. No asi jo. Tyhle nepřátelé mám rád, pomalý a blbý. I když tam dál už byli i rychlí. Ono to vles. Takovou malou životničku má. No, má stejně nula těch lékárniček. To strašně rychle mizí, ty penízky. Vylez ze stromu, zavřel za sebou hned.
Já chci nějaký bonusový chodby, tohle vypadá jako bonusová chodba, nic. A je žáby. Já jdu rovnou nahoru. Ty si jdi kam chceš. On přilítne a hned by mi to žral. Ne? Aha, on je dole, už se toho bojím tady nahoře. No, za to žáby ty se bojím dobře. Je hrozný, když já se bojím i za něj. Já ho chci pořád chránit. Mě to narušuje moji strategii. No. Tady něco bylo. Hele, prachy. Zabiju tam a tady se mi objeví prachy, tak to se mi líbí. Tak teď jsem odevřel zase něco někde jinde, ale to bylo někde vlevo nahoře, mám takový pocit. Takže sem jdu možná zbytečně. Těmhle hnusným žábám. Jedna mi skočí na hlavu a je asi po mně. Mám takový neblahý pocit. Minul jsem prachy. Ne, skákej mi na hlavu. Ona skočila jemu na hlavu. Tak je to dobrý. Svému, objevilo se toto. To je jenom zkrátka tam, kde už jsem byl, že jo. Ale tady jsem nebyl a tady budou ty bonusy, který si nažeru. A jakmile je uvidím, tak je musím sežrat, nebo mě sežere von. Jestli mám teda pravdu, ano, je to tak. Tak, už zase žiju. Ještě ne, ještě nezavřel, zavři. Zavři dveře, tak. Pomalý střely jsou dobrý, ale zase hrozně dlouho blokujou cestu. Ale neměnil bych. Ne, že bych si mohl vybrat, oni pak stejně už budou střílet rychle. Ježiši, ale furt je to lepší než tyhle žáby blbý. Žáby střílejí sami sebe. Já jdu blbě asi. Tenhle teď zase odevřel znova. Víč už měl zavřeno. Musel jsem rychle zabít žabáka. Protože už nebyl čas na útěk. Ten párcha. Kdybych měl široký střely, jak bych ho dostal. Proto si chci změnit nebo vylepšit tu zbraň hned. Tak, musí hezky lékárničko, nebo ona to není lékárničko. Je to nějaký pivo v plechovce. Tady budou někde všechny ty střílny najednou, ne? No seber to. To kouká. On to výjimečně nechal. Tak, ale on už má nula. Ale já ho zachránila nebudu. Ani lékárnu mu nenechám. I když teď mám plno, tak teď bych mu ji nechal. No. Tam něco chodilo, nevím, jestli jsem to zabil, nebo... Každopádně to se asi dozvíme za chvíli, protože to odevřu možná něčím. No, tady se nedá. Musím rovnou nahoru. Všechno jsem tady pořešil. Tamhle jsou rozbitý schody. Tak a teď tady si vezmu klíče, odevře to schody. Něco to tam spavnulo, já to moc dobře viděl. Mě neoblbnou. To je ten rychlej. Jsem nečekal, že bude tak chytrý a že vyleze nahoru. Jsem myslel, že tam bude bloudit. Tak. Počkat. Moment, teď já jsem chtěl někam ještě jít tady. Já to moc dobře vím, tak se tam podívám. Že to tam zase nikam nevede, že jo? Kde to bylo? Tady. Jak to? Sakra, to budu muset někdy prozkoumat detailně, abych viděl přesně. To bych se asi musel vrátit a bloudit všude a projít všechno. Abych stejně zjistil, že to možná už nejde. No, nevadí. Takže. Máme tu shop. Tak, co já si koupím? Samozřejmě vylepšení zbraně.
já nemůžu. Tak já musím koupit skilla, jo, nebo co? 3 kila. Já mám všechno na max, takže skill. Tak, skill. Ano, teď mi to nabídlo, tady tu zbraň. 200 pade. A teď už ji nemám. A skill si koupit nemůžu. I kdybych na něj měl, mám takový dojem, pokud můžu něco vylepšovat. Takže já si stejně koupím všechno, co můžu. No proč? A skill si můžu zase koupit, jo? Nějaký divný, ne? No, a co? Takže tím jsem skončil. Už tady nic nemám. Speciál power za 100 pare. No to taky nemám. Nevím, co by to udělalo teda. Asi nic. Tak, exit. A co ten druhý? Ten druhý by mohl vyzkoušet speciál power. Si něco koupil. Možná tady ta žlutá jedna čárka, ale já jsem tam měl všechny. To možná kolik jich může mít, těch speciálek. Kdo ví? Vylepšení zbraně, já mu mám dávat vylepšení. Jo. Třeba když umře, tak mi ty prachy připadnou. Asi ne. No. Tak já mu dám víc. Ale já ho chci vlastně zabít. Já nevím, co s ním chci dělat. Já ho chci zabít. Kámo, nic kupovat nebudu. Jdem dál. Až najdu příhodné místo, tak ho tam povraždím, popravím. A bude. Ježíši Maria, zase žáby. Co tady dělají nahoře? Rychle pryč. Teďka třeba, kdybych šel nějak někudy jinudy a dostal se tam, kam jsem se předtím nedostal. To by bylo taky dobrý. Jak to, že tyhle dávají už jenom stříbrňáky? Minule jsem šel sem. A teďka sem jdu taky. A nikam to nevede, že jo? A hele, vraždící nástroj. Počkat, ono to někam vede. Ale moment, já ho zkusím tady zavraždit, když už jsem tady. Tak, že ono to padá tamhle. Ano, přesně tam si stoupni. Tak. A trošku sem. Tak, dobrý. Ježíš, on tam nepřijde teďka, ale. No nic, tudy jsem předtím šel a nevím, kam jsem došel. Takže já půjdu teďka. Ale já myslím, že jsem to tady prošel celkem dokola, ale tak teďka půjdu horem. Třeba to bude mít jiný průběh. Tak pojďte ještě ři. Ne, já to tak nemyslel. Ježišmar. Jak to tak jednou zavřu, tak už mám jít zavříno, ne? Co to je tohle za moresy? Nějaká pauza na oběd jenom. Jedna střela. No. Tady nic, teda možná tam bylo něco dobrýho. Nebylo tam něco dobrýho. Nebylo. Kde to nechám? Tohle se mi tady úplně nechávat nechce, ale... Jako zabiju takhle. Tak, zabil jsem ho? Zabil. Furt tomu nerozumím. Tak. A až uvidím tu lékárnu, teď si to tady svobodně sežeru. A Ježíši Maria, zase tyhle žabičky. A chci jít sem. Ne, nechci nic. Ježiš, nemám rád žáby. Jsou ještě nějaký ropuchy. Už jsem se lek, co se to děje. Moment. Od sem. Jen co se tam objeví, už mi to žere. Jdeme tě zabít. Souhlasíš? Tudy ne. Ježišmarja, já už ne... Ono se mi to zavřelo? Ne, nezavřelo. Zavřelo?
Tady byly schody, že jo? Tady nejsou. No tohle. Člověk ani kolegu zabít nemůže, to je hrozný. Takže já půjdu někam úplně jinam. Tamhle je to, co tam chci. Tohle bych mohl zabít. Tam střílejí dva, to je zbytečný. Stačí, aby tam... Ježíš, já zabiju oba. To jsem nechtěl. No tak tady. Tak jdi zase nahoru, jo. Domluvíme se tak. Bouchá nad hlavou. Tak. Stůj. Nějaký moc chytrý, ne? Tak. Můj ďábelský plán vychází. Co je? Vrať se. Tak. A máme to. Teď jsem ale úplně zapomněl, kde jsem byl a kde jsem nebyl a co jsem chtěl. Jo, tady jsem to chtěl vyžrat. Tak. Mňam, všechno zbylo na mě, tak se mi to líbí. Já tamhle ještě něco, sakra. Možná to musím mít nějakou jinou speciálku, že bych to tady proboural. Ale nevím. Ale tady něco bylo, já jsem to zabil. Asi flusač. Jo, tamhle tudy se tam jde. Tak to jsem tam asi byl. To jsem tam určitě byl. Ale rozhodně jsem nebyl tam na té zlaté lékárně a to teda rozhodně chci, akorát nevím, jak to mám udělat. Proč to nebouchlo? Jsem to vyhodil zbytečně. No. Ne, já ho zase přivolám. Do prčic. Mi to bude vyžírat. A ty klíče si nebere, to je zajímavý. Taková důležitá věc, která odvírá věci, tak to mi asi úmyslně nechává. A no, nevím, že oni přestanou líst, až když to vemu. Mňamy, mňamy. Já už jsem zase mimo ten, tu lékárnu zlatou. Jak se tam sakra dostanu? Už je moc vysoko zase. Ještě cesta dolů, ale to je slepý, že jo, to víme. Ale tamhle by se, to by se mohlo odevřít, ta skála. Tahle skála by se mohla odevřít a pak bych mohl jít dolů, tam to totiž někam vede a to je přesně tam, kam já chci. Mám takový pocit. Tohle je taky takový, že by se to mohlo odevřít. Ne, prostě se to neodevře. A ještě by to šlo i obejít. No já to neobejdu, to prostě není cesta. A tamhle furt vede. Furt ještě šance, ale to jsem zkoušel i minulé. Tamhle horem. Ale já jsem možná vzal hned tyhle klíče a pak se mi to tady někde určitě zavřel. No tady se nemá co zavřít, protože to už je zavřený dávno. A nic. Ale vede to tam. No dobře, tady se odevřelo to, co jsem říkal. A že půjdu dolů. Ale tohle se mi tady neodevřelo. Tohle potřebuji, aby se odevřelo. Ten zlatý klíč. Žeme mu zlatý klíč, nevím, jestli je to dobře. Tam je lékárna, kterou nepotřebuju, takže mi nevadí, když mi ji ukradne. Zatím ji nepotřebuju, ale docela to vypadalo, že ji začnu potřebovat. Teď se to odevřelo. Tak se tam jdu podívat. A to jsem dělal minule, ne? Nebo ne? Uvidíme. Asi ne, tohle si nepamatuju. Tamhle to je. Sakra, kam to vede? Ježišmarja, brouk! Když to tady vyčistím, on je to tady čistý, tak vemu.
Labroučci. Něco se někde odevřelo. Mám dojem, že to bude tady napravo. A ono to tady napravo není. Něco se ale někde změnilo. Nějaká změna v Matrixu. Určitě jo. To tady budu tak dlouho hledat. Až se zabiju, místo aby šel do exitu. Tady se rozhodně někde něco muselo. Já se tam nedostanu do prčíc. Tam nechci. No, tak já to ještě zkusím obejít. Ale teď já jsem odtamtať viděl tu lékárnu, ne? Teď už jsem ji tam nikde neviděl. To je blbost, tudy chodit zpátky přes celé město, jsem chtěl říct. Protože to ani nejde. No. Tak mi to asi zazděli. Ten žlutý klíč přece musel něco udělat. Nebo zlatý. Já můžu jít zase jenom nahoru, ale to já nechci. No tady to je. Já jsem měl za to, že ten zlatý klíč to tady odevře. A možná to bude vymakaný ještě tak, že ten zlatý klíč odevřel něco. Kde bude jiný klíč, který odevře teprve tohle? No tady nikde nic. Tak jsem sem přišel prostě pro klíč, že bych si tohle nepamatoval z minula. V řadu sloupů, nevím, no. Nic mi to nepřijde, jako že jsem tam byl. Ale všechno je možný. Ježmr. Hodíme dynamitek. No. No tak zase jsem tam lékárnu nechal, no. Já nevím, jak se tam dostat. Ale teď ani nevím, jo, takhle. Že by jeden klíč odvíral víc věcí, to se mi taky nezdá, že bych se tam šel podívat teď. Mám tam jít? Myslím, že ne. To radši obejdu, oni hned. Ježišmarja, co to bylo za skok? To je blbá ta žába, nebo co? Nechci skákat jako přes celý level náhodou. Já se tam pak ještě zkusím jednou vrátit, ale... A hele, vraždička bude. To je parchant. A není úplně blbej. Já to musím nalákat teď, jdi tam a on jak tam dojde. Akorát mu to spadne hlavu, tak. A teď už uteče. Teď už to nestíhá. Že stojí moc blízko. Tak. Bychom měli. Uá, ten byl rychlej. Co se chtěl podívat ještě tam? Ano, tady. Aha, to je dole. Tak to nic, no. Takže já se tady ještě takhle porozhlídnu. A to je blbost. A věděl, že už na mě letí, ale nemělo smysl se bránit, ale tohle zametu jednoduše. Kde se tady vzal tenhle? Ten tam nic vůbec nebyl. On mění palbu. Tak to ne, to jsme si nedomluvili. Tak. No a protože mám nula, tak já se jdu podívat zase na ten začátek, i když jsem tady nic nesebral. Ne, nejdu. Se tam půjdu podívat možná, a nebo tam nepůjdu, ono tam vlastně nic nebude. Ale teď už je všechno na mě, sakra. Jsem si vybral... On měl jednu lékárničku, můžu si to změnit ještě? Nemůžu. Doprčit, jsem si měl všimnout dřív. Jsem se mohl vyléčit možná. Já tady zhebnu. Nemám někdo chránit teďka. Co to žába? Pojď dynamit. Sežer to všechno, byly tam lékárničky nějaký, jo.
Že jo. No a taky mě ještě napadlo. Ono totiž, když rozstřelím tady ten vysílač, tak se taky mění věci. Co když mám dojít sem? Tady je třeba nějaká cesta a nemám to rozstřelit. Protože když to rozstřelím, tak potom už to se tam nedá dostat třeba. No, já jsem to rozstřelil, takže se mi to tady zavřelo, takže už se nevrátím. Nikdy bych chtěl. Ne, tady jich nějak hodně, si vyřeším takhle. Tak. Jsem to vyřešil dobře. Fuj, žáby. Ropuchy teda. Tady mě něco zabije, když bych se vůbec nemusel. No, kdyby se mě dotkla žába, tak asi mě zabije. A dokonce se to asi ukáže. No, by tady byl nějaký vylepšovák zbraní. No. Jsem tady zase tady. Co to je? Mi tady je skryto polovina hry. Já chci do těhle vrát. A to budu muset někdy přijít. Není to tak daleko od začátku. To byl druhý. Co to bylo vůbec za level? Třetí. Čtvrtý, jo. To byl čtvrtý level. Aha. Tak já můžu koupit život, ale nechci za 500. Co je? Já nemůžu se hejbat. Já ho musím koupit. Pane bože, já ho pracně zabijím, abych pak musel utratit 500 korun. Já nemůžu dát ne. Tady ani ne není, tady jenom yes. Tak tohle nebyla nejlepší taktika. Tak takhle si tu zbraň nevylepším teda. Ech, jich jo. Tohle je teda čtvrtý level, čili první, druhý shop. První dokončený, druhý dokončený a shop. Třetí dokončený. Jo, tohle je čtvrtý teprve. On to ani shop nebyl, to bylo jenom to, že musím vyhodit 500, protože abych ho zachránil. No, ach jo. Tak to mi nevyšlo. Jdu tady horem, to je bezpečný. Já jsem mrtvý, skoro. No není bezpečný, protože oni střílejí, kam se jim zachce. Oni nejsou zase tak blbí. No, tady je zase ta lékárna, kterou nikdy neuvidím. A vylepšení zbraní. No, teď jsem to sestřelil. Musím dát bacha, co tady sestřeluju, protože to jsem třeba sestřelit neměl. Třeba tady byly schody dolů. A já, jak jsem tohle rozbil, tak oni se zazdili. Jenže tam byl taký brouk. Aha. Takže možná tak. Ne, ale tady se udělají schody. I to vím, tohle se beru a tady se udělají schody. Jo, no, tady jsou krásně vidět tyhle schody, co se tady udělali. A oni se tady udělají jindy, to vím, že jsem sežral. Brouk, jo, cože? A další. No, ten blbec zase chcípne, aniž bych chtěl. Takže mě to bude stát dalších 500, který ani nemám. Ach, jo. Jo, oni tamhle ty střílejí celou dobu nahoru, no jo, jsem si nevšiml. No. To je hezký vodopád, má sice asi tak 3 snímky. Možná 2. Ale nejspíš žádný, jenom to mění barvy. A vypadá to, že se to animuje. No tak já mám pořád tyhle střely, já už jsem jí dávno upgrady, jenže oni tady mají. No tady je tohleto. Tenhle bonus.
Že oni mi tady ty upgrady ukazujou, ale abych si je mohl vzít, to ne. Ale život, upgrade. Tak teď se na to můžu v klidu podívat, protože mi to nikdo nezežere. Takže mám střely zlatý. Ale já mám jiný střely vlastně. Já jsem měl předtím stříbrný a zlatou špičku. Teď mám celý zlatý. Život. Tak, tohle bylo dobrý. Takovýhle chodby by se mi líbily. No. Jenže jak se tam dostat? Kudy jsem šel, odkud jsem šel, kam jsem šel, už vůbec nevím. Odkud jsem šel nahoru. Tak to bylo rychlý. Jsem ani nemrk. Že se mi ty upgrady nesnižujou, to by bylo úplně totálka. Tak bude něco zlýho. Já to vím. Jezdička. Ale to neznamená, že jsem nesmrtelný. A ještě mi to dají na takovou chvilinku. No, díky tomu, že mi to dali, tak jsem naboural do nepřítele a zbytečně jsem přišel o život. O životnost. O život ještě úplně ne. Tak tyhle ty sejmu, ty se nemůžou bránit, tam jenom tupě střílejí někam. Já chci dvojitý střely, pak budu mít určitě ještě 5 upgradeů, než budu mít trojitý, takže toho se v životě nedožiju. Se tady určitě narodili. No, já to věděl. Tak. No teď se tak daleko nedostanu. A teď já mám 3 životy. Co mi to jde? Teď kam můžu tady nahoru? Tak jako... Hele, upgrade. Zbraně. Přesně to, co chci. Tak. Takže teď mám celý zlatý. Budu mít dvojitý. Ha! Já jsem to nechtěl rozbít. Já jsem se chtěl ještě sem podívat, ale tady asi nic nebylo. Tak dobrý, takže teďka zase musím dát bacha, ano, už je to tady. Rychlej, běží. Já hodím. No a teďka mám zase stříbrný nebo šedivý zbraně. A pak to bude zase další upgrade, to bude zlatá kulka, další upgrade bude zlatý tělo, další upgrade bude zlatý celý a další upgrade budou trojitý střely. Takže to je hrozně moc upgradeů podle mě. To teda bomba na prd docela. Kdybych je postřílel, tak bych to měl možná bezpečnější. Tam ani nedostřelíte. Tyhle už jo. To již půjde takhle blíž. Tyhle jsem střílí blízko. Na to. Mohl jsem na to vyplejtvat, tak já vyplejtvám tady. Protože k tamtěm se nedostanu. Jo, to je tahle známá věc. Hele, já jsem to rozstřelil na dálku. Tady odsaď. No, tak tohle už. Tam prostě nevím, no. Jak na to. Nic, to už jsem taky zkoušeli minule takhle. Tak, takhle sejmu hezky ze zhora, bez dynamitu. V klídku, ale občas bych měl dopředu střelit, kdyby tam byl náhodou nějaký nepřítel, aby ho to trochu přibrzdilo. Tak, tady takhle zametu. Zameteno, zamet. Aj. Tohle dělalo nějakou hodně zlou věc. Jenže já to musím udělat, protože jinak tohle nezničím. Co kdybych hodil takhle nejdřív dynamit? Au. No, vymyslel jsem to hezky, no. Akorát jsem měl lít až sem do rohu.
Nejdřív si tady vyzbírám ještě nějaký peníze, abych měl 500 na to, že kolega umřel, tak trochu jako mojí vinou, mám dojem. Jo, to je to nezabitelný. Ale tohle už zabitelný je. Ty brouci taky. A to všechno pokosím odsáď. Tamhle už je konec. Proč stojí? Jsem ho trefil a on se z toho nemůže zpamatovat. Tak. No, oprčice takových věcí, já tam chci všude všechno vyžrat. Co když teďka zničím tohle druhý? Aha, minule jsem trefil tohle. A to druhý už nešlo zničit. A teď tady mám nějaký klíč, tam nevím, co bylo. Asi nic. A teď se mi tady odebrou schody. Jo. Mám tady bonus, mám to. Našel jsem na, jak na to. Tak jaký mám zbraně? No jo, zlatý špičky. Ale tady mám nějakou, to mi dá plnou životnost určitě. No jo. Ha. Tak už vím, jak na to, musím sestřelit tady ten šutr na pravý straně. A ten druhý už potom nejde sestřelit. Tak, jsem dál, mám vylepšený dvojitý střely. A teď utratím 500, jestli je mám. Já mám 900 takových prachů. A to jenom proto, že mě nežere asi. A 500 vyhodím z okna, no. Tak. Si nám za equip. Já bych chtěl tady toto. Hele! Já mám furt 900. Že bych utratil jeho prachy. To uvidíme, až ho přepnu, jestli bude mít taky 900, nebo bude mít 400. Tak, já si teda koupím skill, protože si chci koupit vylepšení. A to nemůžu. A druhý skill si koupit nemůžu. Můžu. A teď si můžu koupit tohle, mám na to 250. Mám. Tak si ještě vylepším zbraň. Ha! I když ta životnost by byla dobrá, no, ale chci mít nejlepší zbraň. Jenže to už neudělám. Protože teďka je nový svět. A já potřebuju udělat dva levely, abych šel do toho. Do shopu. Tak třeba z nějaký vylepšení seberu někde. Takže co? Tenhle páprda. No, má 449. Takže asi to bylo z jeho peněz. Tak to mi nevadí. Tak toho můžu zavraždit znova někde. Ej, co bych mu koupil? A nebo že by mi teďka pomáhal? Bych mu musel koupit skill. Tak do dalšího shopu se určitě už nedostanu. Tak. Bych mu mohl koupit toto nějak. Jak jsem to tady sakra dělal? Takhle. Že by ty lékárničky měl. A pak bych mu mohl koupit... No, už mu nic nekoupím za 149. Ani životnost mu nekoupím. Protože je na maximu. Můžu mu koupit skill, ale ten na ten nemám. Tak já mu ještě můžu koupit maximálně... A proč tady to můžu vybrat? Tady můžu vybrat speciálku. A k čemu? Stejně tohle by stálo 150. A mám 149, no tak jdu dál. Nic jiného koupit nemůžu. Vlastně... No nemůžu. Tak, jdu pryč. Takže svět 2. To je to bludiště, to nebylo moc těžký, se mi zdálo. Tak, já chci vylepšení zbraně. Teď já půjdu na druhou stranu, schválně. No to je dobrý, normálně jedníma střelama bych ho netrefil teďka. On to nikoho netrefilo. Ale on by klidně vystřelil po mně. To je parchant!
Já nevěděl, že to tam bude. No viděli jste to? On mi sebral upgrade zbraně? Já na to tady celou hru šetřím. Pane bože. Modlím se, aby to tady bylo, abych si to vzal. A on první, co udělá, tak mi to sebere. Já ho zabiju. Už jsem ho zabil sice několikrát, ale... To je, mohl jsem mít celozlatý střely. Potom jsem mohl mít třeba trojitý, kdybych se toho dožil. Hele? Mňam. Celulékárna. Tady jsou asi tři sloupy a asi jaký z nich trefím, co je tady dole? Tak zase jaký z nich trefím, jo. Tak některý by mi možná odevřel cestu sem. Takže ten levej je zlatá lékárna. To mi teďka docela pomohlo. Jak to, že jsem měl málo? No, hlavně, že teďka mám plno. Co to tady? Někdo odvírá. Peníze si ani brát nemusím, protože to stejně už nepřežiju. Tohle musím odevřít něčím jiným. Musím rychle zdrhat, i když myslím, že to nedám. Mám jít sem. No, tady jsou nějaký klíče, takže asi jo. Asi mu ten první. No, hlavně, že mi sežral ten upgrade, jo. Blb. Tady radši takhle vyčistím. No tak teď to měnili, ten směr. Sebereme upgrade a umře. No. To je opravdu geniální společník. Ježíš, tady jsou další. On se měněj. Tak, měněj to, kam střílej. Střílel nějak šikmo blbě. Já nechci jít sem, proč sem jdu? Původně jsem chtěl jít úplně jinam. Tak já půjdu jinam. Když určitě by tam byly nějaký odměny, ale já chci jít zrovna sem. Mhm. No, dobrý, stop. Něco tam střílí. Tak, a tam nahoru nemůžu. Můžu. Tam něco střílelo, tak tam jdu. Ježiš, to je tenhle lamák. Z toho byly nový. Jedna rána je tu, hej. A ještě mi to dává peníze. To už mi peníze nedalo. Moment, já si to ještě nerozstřelím. Abych tady mohl za prvý manévrovat. Proč mi tohle nedá peníze? Jsem něco sebral a myslel, že to prostředí. Aha. A nebo už jsem se bál, že jsem šláp na nějakou minu. Ale nezranilo mě to. A co tohle? Ono to sakra někam vede. A myslel, že to nikam nepovede. No, takže to musím zničit a až pak to někam povede. Ale se tady ještě může něco stát. Ano, stalo se. Tak, nepůjdu se dívat dolů, jestli se něco neodevřelo, protože další upgrade stejně, ježišimaria, tyhle ty tornáda. Stejně asi se ho nedožiju dalšího upgradeu. Ale žít je tady nemůžu nechat. Hele, to je životnost, proto se někdy vrátím možná. Já mám ku podivu plno a půjdu rovnou dál. Dynamitu pár mám, takže je tady použiju. Co je tohleto tady? Nemůžu tam líst? Ne. Žádná bonusová zkratka to není. Je to past! Hello, upgrade. Upgrade zbraní, já tam chci. Tam ne, sem chci. Do prčicka mi ty žebříky dávaj. Jak se tam sakra... Tam už je konec. Jak se tam sakra dostat? Jestli to vůbec jde? Minule, jak jsem umřel, tak jsem se objevil nahoře. A nějak to musí jít.
Mám to hledat? Já to radši hledat nebudu, ještě žiju, mám dost životů. Do prčic, tak to bych se měl rozmyslet dřív, než tady začnu pokračovat. Ale tady jsou prachy. A tady je taky smrt. A já jsem skoro mrtvej. Pryč. Já se vracím do prčic, tohle radši zabiju takhle. Domů, nechte mě, já už tady nic nebudu dělat. Nebudu, mohl jsem si vzít tam tu životnost. Já zítra doufám šikmo. Ani neskoušejte. No, kvěstký upgrade. Do prčic. No, dobrý. Tak tady bych mohl vyskočit třeba, nebo něco. Nemohl. Nedaj mi to, prostě mi to nedaj. Tam taky nepůjdu. Jdu sem. Radši. Jistota je jistota. Tak, a teď level, kde jsem umřel. No zase bude chtít koupit tenhle blbec. Ona to nemá. Ale to jsou moje prachy, teď já jsem tady rozčísnutý. A když já dám yes, tak já nevím. Že bych měl tolik peněz, že bych utratil 500 a pak ještě mi zbylo 900. Co mi nějak nezdá. Oni mi nedoplnili životnost, já jsem na to hrál. Ježišmar. A počkat, tady je zase to rozhodnutí, který jsem bral minule. Minule jsem bral ty vlevo, takže se odebřelo to vpravo. Takže já mu teďka tyhle. A jo, teďka to bude jiný. Teďka vyhraju. Já potřebuji životnost. Že ten blbec mi stejně sežere, když tady někde bude. Co to je? Já jsem to nějak otočil, nebo co jsem s tím udělal? No, nevím. Nevím, co jsem provedl. A je, už jsou tady. Jídle zlatý. No, klíče se tady objeví všude, že jo? Jak mají ve zvyku? Nic, jo. No, tak teďka můžu dvěma směrama. Tímhle jako normálně, anebo tímhle, co jsem odemknul. Já půjdu asi tímhle. To mě netrefí, že jo? Radši to... To se mi to objeví pod nohama. To je to normální. Tak tohle teda bylo nefér. Tady zabiju ještě tohle. No radši ne. Ale já to vyřeším takhle, budu se tady s váma párat, všechno chcípne. Štít. One, konec. To odpočítalo hezky, tak jdi si tam, no. Tak, hezky tě to kleplo, co, do šišky. Tak, konec štítu. Tady nahoře je takových prachů. Tam se dostat. To by bylo upgradeů. Ono to na mě míří, ale nemůže. Já to vím, ale stejně tomu moc nechci věřit. Jau. No ten telefon, ten nevím k čemu je. Jsou prachy. Tam bych to chtěl rychle sežrat. Tady jsem umřel vlastně. Tam ještě někdo je, on ho neoddělal. Tak teď už jsem někde, kde jsem nebyl. Se možná překonám. Mám tohle to zabíjet? Co do toho střílíš? To je blbec! Ježíši, já si tady nemůžu hrát prostě sám pro sebe. On tam dělá blbosti, bere mi upgradey, střílí do něčeho, co mi vyvolá spawner pod nohama a zabije mě to. Ach jo, ale kam vede tamhle ta levá strana? Kam vede? A já tam nejdu. A jak tam koukám, tam musím jít, asi jsem tam šel. No, takže trojitý střely neuvidíme. Jaká šance tady ještě... Hele, před časem byla. To tak tam číhá parchant. Tak pojď. Upgrade. Yeah. Mám zlatý střely a teď už bych měl trojitý. Jestli jsou tam trojitý, určitě jo. No jenže mi to musel sežrat, jo. Tak, no aspoň mám tady, aspoň jsme se dožili tady těch zlatých.
ještě takhle. Ty prachy nahoře, oni možná dost možná ani sebrat nepůjdou. Jsou tam jenom tak, aby člověka nalákali, aby viděl to, co nikdy nebude mít. Radši to zničím sám, než... Aha, jo. Co to má být? A tamhle je C? No já chci vylíst tím Cčkem, protože tam jsou ty prachy. Tak já jdu. Ale já nevlezu s žádným Cčkem, to je konec. Zajímavý. Shop, jo. 350. Jo, kdybych byl tam u toho Cčka, to bych si nažral. Takže já chci upgrade. To mám smůlu, ten je za 200 pade. Abych ho mohl upgradenout, potřebuji zvýšit asi skill, ten je za 300. Takže na to mi nezbyde, takže místo toho já si radši tady asi vylepším tady tu životnost za všechno. Hráč 2. Tak když jsem ho celou dobu zabíjel, tak ho budu zabíjet dál. Pryč. Nic mu nedám, ani životnost. Level 3. Steam, to je nějaká pára, jo. No jo, už tam vidím parní trubku. Jak tohle zabiju, co takhle? To nedostřelím, sakra. Zabij ho, když už jsi tady. Poslouchá. Tak aspoň k něčemu je občas, no. Novej nepřítel. Wow, jsem se nemohl trefit na schody, jo. Kdybych střílel pořádně rychle, ten krám mě zpomalil. Nic tady není, kromě věží. Jo, jí nedostřelej tak daleko. Zapě. Ještě tu druhou. No, vidíš, že to jde. Takhle, kdybychom se domluvili rovnou, tak všechno bez problémů. Dáme co nějaký klíče. Tady končí schody ve vzduchu. Nebo žebřík, nebo co to je. Už ne, už končí až na zemi. A proč? Teď jsem to mohl obejít. On umřel, on mě tady nechal. Zase tyhle ty rozplizávači. Prčíc, nesmíš ke mně blízko. Ještě dva životy, půlku životnosti, ale necítím se. Tam je nějaký vodopád, neboli chrlič. Jsem věděl, že se otočí, takže mě to nevyděsilo. Tohle už mě trošku vyděsilo. Jsou schůdky. Jo, to je není vodopád, chrlič, to je pára zabíjecí. Zabil jsem to? Vypadá, že jo. Teď se projdu tady ještě po vršku, to by mohlo být bezpečný. Upgrade zbraní. Já chci trojáky. Tam se musím nějak dostat. Jo, opatrně, ale musím. Jak ho mám zabít? Na takový... Já jsem to zabil, ani jsem nechtěl. Stejně bych to zabil teď. Nebo zničil. Můžu zabít nějaký vysílač, jo, když to není živý. Nevíš co? Kouká ti tam hnáta? Dobrý. Žiju. Tak tady mě bude zabít ještě pár. A tam vlezu mezi to a tam se objeví nepřátelé určitě. Jím to samozřejmě nic dělat nebude. No, tak to budeš tady. To já znám, tyhle triky. Měl bych jít aspoň prostředkem a je. Abych měl lepší manévrování. Já se bojím. Tak. Ahle. Něco jsem vyved. Někde. To bylo tajný, ale. Že by tady? Já nevím, kde to bylo zavřený, ale tady vypadá, že by to mohlo být zavřený. Že tady bude ten upgrade. Já už tam vidím nějaký bonusy. A proč po mně nejde?
tupec, já musím zabít takhle na šikmu. No jo. To je ono. Takže mám plnou lékárnu, teda životnost. Jo, to jsou speciální bomby, dynamity tady to, speciální zbraň. Mapa. Já jsem tamhle ten stříbrnej a ty zlatý budou asi vysílače, ale jsou dva, já mám zabít tři. A tamhle to žlutý nevím, co je. Nějaký dveře speciální. Určitě, který jdou rozstřelit. A proč jsou tamhle ty takový žlutý zdi? Zajímavý. A? Mám trojáky. Jo, tak to jsem nečekal, že se toho dožiju. Já, tak teď už je jistý, že ničeho dalšího se nedožiju. Ale tohle je super. To se mi líbí. A teď já musím pokračovat dál. Nemůžu to třeba zničit? Nemůžu. Sakra. Nezaseknu se tam náhodou u zdi. Neugriluje mě to, já radši půjdu tudy, i když je to nebezpečnější. Stop, proč to tady prasklo? To je nějaká díra, se mi nelíbí. Nepoleze z toho na mě pára. Či opatrně. Zrovna jsem chtěl říct, že tady podezřele nikdo není, že to je nebezpečný. A už jsou tady. Nemůžu to třeba zničit? Můžu, aha, to jenom zničím. Tak to jo. Proč tohle nefouk? Jo, já to zničil a ono to přestalo foukat, aha. No jo. Spawner. Vylepšení zbraní. Cože, další. Ha, mám zlatý špičky. Penízky, žrádlo, to jsem si nemusel brát, když jsem měl plno, že jo, no, tak teď už bych to potřeboval. Ale to byla jen taková chvilková nepozornost, ani nevím, jestli jsem měl plno, jenom jsem si to myslel. Nejdřív to tady pozbírám, protože kdo ví, co se pak stane, až když to odprásknu. Ono stejně ty upgrady jsou zase takový, že do těch nepřátel, ty jsou teďka tvrdší. Takže, no já to věděl, já to věděl, já to věděl. Takže tím, že já mám lepší zbraně, tak do nich stačí úplně stejně střel jako předtím. Jenom kdybych ty upgrady neměl, tak bych do nich musel střílet víckrát. Taková tajná chodba. Vůbec není tajná, ale mohlo tam něco být. Tak co se tady děje? Já vlezu na střechu. Tam jsou úplně někde jinde. Tamhle je zase dynamit, takže abych ho mohl hodit. Možná bych se na to vykašlal. Aby mě to pak nestálo život. Co to je za pasti tohleto? Upgrade. Jsem moc vysoko. Já tam chci dolů. Kudy? Taková palba. Tímhle se tam dostanu, tímhle směrem. Já teda nevím, já se ještě podívám trošku doprava. Jestli tam nebylo něco, tady akorát leze tenhle, toho nechci zbytečně dynamitem zabíjet. Já tam nezahnu nikudy. No. Tudy taky ne, že jo? Ne. Tak tady se tam nedostanu. Tamhle ten diamant, ten už jsem jeden sebral. Co tam byl vidět dole vpravo. Tenhle upgrade rozhodně chci. Hrozně rychle střílej tyhle ty. Slimohlavy nebo co to je. Ježíš, velký prostranství, to mi nedělejte. Teď mě zase někdo obklíčí. Asi jakmile to rozstřelím, tak já se tady schovám. To není dobrý, ale zase. Tady nebudu moc manévrovat. Já se bojím. No to nešlo. Do mě střelili tři kůlky najednou.
Já věděl, že tam nemám líst a stejně jsem tam vlez, protože jsem nevěděl, jestli mám pravdu. Ale kdybych si věřil, no. Všechny jsem musel zabít, aby se mi tady objevily klíče, ale neobjevilo se tady ještě něco. Třeba nějaký hromady prachů, nic. No. Takže tohle mi odevře tyhle dveře, to je jasný. Co to tady děje? Moment, moment. Tamhle já chci jít. Já to udělal blbě asi. Já to měl sebrat, když to bude celý. Abych to mohl prolíst a tam bude nějaký bonus nebo slez dolů. Já jsem to zkazil. Že tak já jsem nevěděl, co se tady děje. No, teď to nepřelezu. Do prčic, tak to musím rád znovu. Aspoň si to myslím teda. A tím bych se určitě dostal. Tím bych se nedostal tam. Tam se dostanu teď. Já se dostanu k upgradeu, ani už to neumím říct. Jestli to přežiju. Jdete ke mně, nebo co bude? A mám kouká noha. Tak jde, pak nejde. Ten taky nebyl mrtvej. Tak. A jsem u toho upgradeu. A tady bude tenhle páprda, který jsem nezabil tím dynamitem. Koukám, že ropa mu přišla na pomoc. Co? To letělo nějak daleko. Upgrade. Tak. Teď mám stříbrný kulky. Ale ještě bych potřeboval dva upgradey. Abych měl čtvercatý střely, jestli to jde. Ale asi jo, tam ten bonus, co jsem měl někde na začátku. Au. Tak ten mi dal čtyř střely. A čtyř střely budou určitě už maximum. Ale. Jau, jak to, že lítají tak daleko, sakra. Teď z toho všeho vylezou nepřátelé, tak já radši budu tady na kraji, abych mohl zdrhnout. Takže se odevřeli jenom jedny dveře. A já mám ještě čtyři ty vysílače sejmout. Možná napříč všema levelma, já jsem se na to nikdy nedíval. Uvidíme. Zase nějaký shop, já mám 200. Mě to otočí ty peníze, jakože mě to utrácí. Přitom jsem měl 200 a oni chtěli 500. A teď mi hned na hlavu vyskočí někdo. Já to věděl. No, ještě jsem to věděl, já jsem ho nechtěl zničit, doprčic. Ale tady se to odevřelo dole. Jenže možná tohle bylo odevřené, já už nevím, to bylo tak rychlý. A jak jsem to zničil, tak se tohle určitě zavřelo a odevřelo tohle. Ale to už se nedozvím. Vylezli z tohohle, tamhle byly určitě nějaký bonusy, tamhle nahoře něco je. Nějaký pixel žlutej, tam svítí zlatej. Já jsem skoro mrtvej. A jdu pryč, zabije. No. To mám zničit? To nejsou spawnery. Jsou nezničitelný spawnery možná. Taky nejde zničit. A už z toho nelezou, se mi zdá. Co to bylo? Něco chtělo skákat? Nějaká moderní žába, ne? To teda nechci žáby už ani vidět, nikdy. Tak co se tady děje? Puste mě pryč. Co to je? Malinký človíček? Je zlej? Tady je všechno zlý. Exit. Odevřete a jdu dál. To tady jsou samý dveře. No je. Malinký, ale ohnivej. A tady je zase pára. A není dobrý. A. Už nepáří. Zničil jsem to?
nezničil, to on z toho vylez. Víš, jak to, že... Aha, takže ono, až když to zničí, tak už z toho neleze. Takže tam ty tři dole, ty klidně jsou ještě furt aktivní. Tamhle je lékárna. A dokonce si to můžu vzít. Střílející, skákající žába, nebo co to je? Ještě jsem neměl čest to vyzkoušet. Jestli to opravdu skáče jako žába, ani nechci. Já se potřebuji dostat těm životnostem tady, tak. Jau! Viděl mi oheň do ksichtu. Ale žiju. Asi jsem si moc nepomohl s tou lékárnou teda. Mám asi tak stejně. A pokračuju furt dál. Se tady vůbec nepřipravují ty žaby kuchu. Ty jejich střely jsou zákeřní, když to tam chvíli hoří. Ale já to udělám jednoduše, mám tady dynamitu, že nevím, co s ním má. Tak. O toho. Jsi měl jít horem, tam když se něco objeví, to aspoň trošku hned sejmu. Nebo to sejme mě. Ono mě to nesejmulo. Tak, tím líp. Jo, takže tady budou zase páry, ale tady nějak moc místa, to se mi nelíbí. Tentokrát nejdu ani zničit. Oni skáčou mimo úrovně. Ze střechy na zem. Tak to je jejich specialita. Ještě horší než normální žába, ale zase neskáčou tak daleko, se mi zdá. To není dobrý, ale když budu někde na střeše a oni mi skočí na hlavu. Doufám, že umí skákat jenom dolů. Já. No teď jsem dole zase někam, kde už jsem byl, ne? Ne, nejspíš nedoprčit, já střílím blbě. Telefon dostanu. Tak si zatelefonuju. Tak, ale to se mi sejmulo, že ani nevěděli, čí jsou. Oni mi to tady zase zamkli. Ale já si to vyřeším takhle, já nebudu tady blbnout. Protože jsem na pokraji smrti, tohle už mi tady zazdili. Takže můžu jít jenom sem. Tady bude něco zlýho. Jenže proti mý palbě a nemá šanci. Tak, tak co tady? Radši to jemu tudy levou stranu, tady, tady už jsem byl, ne? To exitu na začátku. Ale nemohl jsem asi sem. Proč to nefouká? Tak dobře. Tady chybí schody. Tohle se mi nelíbí teda. Všechno, co vypadá, že z toho může něco vylíst, to není dobrý. Tak. Tak já tomu budu věřit, že z toho nic nevyleze. Tamhle dokonce je to ucpaný něčím, nějakým železem. Tady je nějaká moc velká plocha, moc velký prostranství. No. Tady z toho vylezou určitě rovnou na mě, jakmile to seberu. Ne, vylezou trošku jinudy. Nebudu se radši dolů dívat, jestli se tam něco neobjevilo. Ještě, že to má omezený dolet, ty jejich střely. Jo, tam jsou věci. Tak tam chci. Já jsem někde něco minul, ne? Ale to jsou jenom prachy. Ne, já tam radši nepůjdu. Nebo jenom, že jo. Já potřebuju prachy, ale... Já nevím, jestli tam... Myslím, že tam ještě někam byla cesta, kam jsem nešel. Nima zametá, to se mi líbí. Umělem jsem trefili to, co jsem nechtěl, ale abych to stejně musel zničit. No, teď musím nahoru. A to je právě to blbý. Teď se někde objeví žába a sejme mě. Mám takový dojem. Už jsou tady. Proč já mám vždycky pravdu? Jo, já jsem tam nemohl, protože on je to ucpaný tím špalkem. Co se tady objevilo? Nevím, ale už je to mrtvý.
ohnivý mužiček. No, super. Jenom upad mikrofon. Přímo na stůl, takže to bude krásný zvuk. Já jsem šel tady nahoru. Takže tudy. Tady mě snad už nic nepřekvapí, kolik mám. Ještě jeden život mám. Není moc, ale furt lepší než... Lepší než nic. To nic za chvíli nastane. Hezký věcičky. Já jsem se tady prošel dokola. Stejně se tam nedostanu. No to bylo hezký, hezký výlet teda. No, tady jsem nebyl. No, teď můžu jít dolů. Jo, takže tady budou zase. Mi to postupně odevře všechny dveře. Bych všema prošel, ježiši žába. To je podvodný nepřítel, ten může chodit úplně kudy se mu chce. Nehledě na to převýšení. Jemu vůbec zdi nevadí. Au, nešlo utíct. No. Tamhle taky nějaký spawner nahoře. Že ten začne být aktivní, až já nebudu chtít. Vylepšení zbraní. Yeah. A žrádlo. Do prčic, mě se to špatně vohnulo. No tak to jsem mrtvej. To nešlo, kdybych začal střílet jako blázen. No tak jsem si vylepšil zbraně, že mám celý zlatý, no. A teď jsem chtěl jít dolů. Jak se to tak stalo, že se to všechno... Ale kdybych ještě přežil, sakra, a měl na další upgrade, tak jich mohl mít ty 4 střely. Nebo bych aspoň zjistil, jestli je můžu vůbec mít. Mě z toho přežila jedna kulka, tady z toho, když střílím, a takhle to jde 2. Tak. A myslel, že když si tady seberu tu životnost, že to budu mít šanci nějak přežít, ale vůbec. Tak, sice mi to projdou jenom 2 střely, ale ono i tak je to účinný. Ne. Kolik vás tam je, pro boha? No někdy je lepší nechat si tu střelu dát, než utíkat a znova se na něj štelovat. Že mě můžou dostihnout a... Nic se tady nespaulo. Až tady. Na tebe si počkám. Tak. Ještě ten spawner nahoře se mi nelíbil. Co to tady? Já to viděl. Vyřešíme. 0 životů, ty mě zabijou, je konec, ty vado. Přece musím dolíct tenhle level. Není to náhodou 4. Co to tady je otevřenýho? Tak to je pěkný, no. Tak co jako tady s tím mám dělat? Hodím dynamit. Já to přežil. Já to přežil. Dynamit mi nepomohl. Prčic. Dobrý. Teďka rychle zabít ty nahoře. Ty se tam, myslím, zasekávají. Ty nechodí tolik. Když nejsou vidět, tak oni tam mají vždycky nataženou nohu a nic nedělají. Co je tohleto za sloupy divný? Co mi nechce líbit. Jo, už se jim to rozbilo, tamhle je to zamřížovaný. A minule lezli z toho zamřížovanýho. Mám takový pocit. Nebo to tak jenom vypadalo, ono se to odbřížovalo. To mi nikdo neřekl. A ty přijdeš přímo do rány, ty taky. Tak. Šmarja, už chci exit. Nebože, kam... Tohle je teprve... No hura, exit. Rychle. Uf. Ah. Exit. Tak co teď? Musím ho koupit. Mám 470. A teď je shop. Mám 285. Tak nevím. Tak, co já si tady můžu koupit?
Vylepšit zbraň si nemůžu. Sice bych na to měl, ale musel bych použít skill, ten stojí 3 kila a pak si to teprve vylepšit, takže prd. Hleda, že bych to někde sebral, no, to je moje jediná šance, takže já si vylepším akorát tady životnosti zase. No a tenhle ten druhej páprda. Podle mě, když dám tohle, on nemá prachy, tak si koupím tu speciálku. Tak. Třetí svět? Tak to jsem zvědavý, jak to bude vypadat teď. Díry, jo, se to jmenuje. Pits. O, doufám, že tam nebudu moc spadnout. To bych nerad. Když já nemám žádný život, sakra. A to jsem sebral jenom v prvním světě život. Myslím, že to byl první svět. A jinak potom už nikde, takže už bych taky mohl někde sebrat něco. A bosové tady nejsou, jak jsme zjistili, tak to je dobrý. Ajajajajaj, to není dobrý tohle. Tady zase, já, prachy. Když seberu něco, tak se něco stane a ostatní zmizejí určitě. Já seberu třeba tady ten úplně nalevo. Já to věděl. Určitě by se stalo něco jiného, kdybych sebral jiný. Tady budou noví nepřátelé a ty mě hned zabijou. Takový velký prostranství, to se mi vůbec nelíbí. Ruka. Chodící ruka. On neumřel, on se jenom teleportnul, protože byl za obrazem. Co to je pro boha? Já jdu pryč, tady nebudu. Já mám takový dojem, že jsou tam nějaký spawnery. Já tohle hází tenhle prďola. Počkej, já ti dám. Já nechci spadnout dolů. No to možná nejde, ale... Co když udělám tohle? He, tak ho to zabije. Tak aspoň trošku klidu. Ho tam nechám. Lepky, to nezní dobře. A jdou zabít. Takže takhle pokosím, než vůbec něco budou chtít dělat. Tam je co vidím. Ale prachy. Taky zazděný dveře. Ještě lepka. Dej mi prachy, tak. Teď zabiju tohodle. Fuj, nic na mě nehodil. Lékárna. Ale já ji zrovna moc nepotřebuji. Co je tohleto? Nezabije mě to, doufám. Ne, ale nemůžu tam. Samozřejmě, to bych se taky díval, kdybych tam mohl. Tak, co tady? Tady to někam musí vyjíst. Ruka, ano, střelí do mě jednu kulku. A mám půlku. Já jsem ale neměl plno. Spawner rukou. Dokonce víc jich tady je. A on bouknu sám. To je zase dobrý, že tam nespawnuje do nekonečna. Tak to už jsem se viděl mrtvej a jako ještě to nekončí. Protože jsem myslel, že jsem se té ruky dotknul. To by byla moje smrt. To bude ještě, že jo, nějaký spawner. Já to vím. Tak. Tak to už znamená, že tady bude ještě. Co je? Co mě zabilo? Ne. No, tohle je docela těžký, protože tam velký ten prostor a oni můžou ze všech stran. No ale dostal jsem se teda docela daleko. To bych skoro možná mohl i možná někdy dohrát. No. Takže podle mě docela dobrá hra. Jenom ten druhý hráč tam prostě otravuje a bere mi upgradey. Mohl jsem mít, kdyby mi ho nesebral, tak teď už jsem mohl mít ty štveritý střely. A jenže on tam vylít, sebral mi to a umřel. A ještě nevím, komu žere furt tu pětistovku, že ho musím oživovat. Takže opravdu nevím. Ale bez něj se mi hrálo líp, že jsem si prostě všechno sežral. Sice mě nezachraňoval, což občas se dělo, že mě zachraňoval, ale zase mi všechno žere, to je prostě naprd. Asi by bylo lepší, kdyby tam nebyl vůbec. No jinak perfektní hra. Grafika se mi líbí, to je samozřejmost. A asi si to určitě ještě zahraju a budu to chtít dohrát. Tak zase příště. Čau.